Simpsonovi jen zřídka reflektují aktuální dění nebo společenskou situaci, jelikož produkce jedné epizody trvá 6 až 8 měsíců. A to i navzdory současné animační technologii. Jedna jediná epizoda seriálu vyjde na $600,000 a pracuje na ní i stovka animátorů naráz. V jedné z úvodních scén, kdy prodavač v obchodě načte Mickey jako zboží, vyskočí částka $847,63. Takový byl odhad měsíčních nákladů na dítě v roce 1989. Od 20. sezony s novými titulky Mickey jen zdvojnásobí již namarkovanou částku. Když už je řeč o Mickey, kdo stojí za zvukem jejího cumlání dubíku? Sám Matt Groening. Česku premiérové díly zhlédnete na kanálu Prima Cool. Vždy na jaře začne s vysíláním nové navazující řady, tedy v době, kdy v USA ještě není série kompletně odvysílaná. Tím se Česko řadí mezi první země na světě, která odvysílá Simpsonovi ve své vlastní jazykové mutaci. Springfield najdete v Americe nejméně ve 29 státech. Jde o jeden z nejběžnějších názvů města v USA. Seriálový Springfield je však fiktivní, takže si každé ze stejnojmenných měst může namlouvat, že právě ono se stalo předlohou. Groening však uvedl, že město má hodně společného s Portlandem v Oregonu, kde sám vyrůstal. V jedné z prvních epizod se Smithers objeví s tmavou pletí. Později je už ale žlutý. Dlouho se spekulovalo, proč se studio rozhodlo pro změnu. Pravda je taková, že Smithers měl být vždycky žlutý. Jen během fáze animace někdo udělal chybu a dal Smithersovi jinou barvu. A v prvních letech seriál neměl dostatek prostředků na opakované opravy. A tak některé chyby v té době v seriálu zůstaly. Všimli jste si někdy, že Homer a Šáša Krusty jsou si dost podobní? To proto, že tvůrci si jednu dobu pohrávali s myšlenkou tajné identity Homera Simpsona. Nakonec z toho ale sešlo. Homer je jedinou postavou, která doposud měla repliku v každé epizodě. Stejně tak se ve všech epizodách objevují i Lisa a Marge, ale ne ve všech mluvili. Marge neuslyšíte v epizodě z roku 1993 a Lisu v epizodě z roku 2010. Bart se jednou dokonce neukázal vůbec, a to v epizodě z roku 2009. Simpsonovi mají jména podle příbuzných Matta Groeninga. Kromě Barta jehož jménem Groening nahradil to své. V originále Barta Simpsona dabuje Nancy Cartwright. Původně se měla zúčastnit konkurzu na Lisu, ale nelíbilo se jí, že je Lisa charakterizovaná jen jako prostřední dítě a nemá příliš vykreslenou osobnost. Bart s osobnostními rysy jako nevyspytatelný, neuctivý a vychytralý ji zaujal daleko více. Groening ji nechal roli vyzkoušet a když ji uslyšel, rovnou ji i získala. Naopak Yardley Smith přišla na konkurs k roli Barta, ale vedoucí castingu usoudila, že její hlas je příliš vysoký a taky přeřadila na Lisu.